Ahoj lidi, vítám do Rostovera a dneska jsou dáme hádanky, které mají údajně zvýšit naší inteligenci. Takže jdeme rovnou na to. Ok, jako první hádanku tady máme tuhle tu hádanku. Někdo vzal Rebece její kabelku a utekl do banky, dobře? Rebeka to řekla policajtům a přišli do banky. Byly tady dvě ženy, které byly podezřelé. A řekla jim, jako jak vypadal její obličej. Dobře. Kdo je vrah? Já si myslím, že to je ta, co má, bože, tady je ta její kabelka. A já si myslím, že to je ta žena napravo. Myslím si, že to je ta žena napravo. Jo, tady se má kabelka, tady se nemá. Jo. Jo. To, co to má, to je její pravice, takže to bylo tohle. Jo, uhodl jsem to. OK. Jo, nekromart nějaký asi červený, nebo nějak tak, bude tam reklama. A jdeš útočit na sousedovo, prostě teďka, nevím, prostě jeho pozemek. Takže tady je jenom jeden vchod, kterým se tam můžeš dostat. Jo, že je malej nahova. Druhý je obklíčen armádou. Ten to nebude. A další je nějaký prostě zabezpečený těma těma. Když ještě tam někoho vidíte, chceš koukat sirény. Já myslím tenhle ten nahoře. Tak můžu to dělat tenhle nahoře. Jo, ha, hoštý. Aha, takže tenhle. Můžeš se vzbudit. Interesting mouse, dobře. Která cesta není bezpečná? Já si myslím, že ta Ačko. To Ačko je podle mě nebezpečný. Jo, to máte napsat dolů do komentářů. To mi napište dolů do komentářů, nekromějte za ty ruce, já mám špinavý, jsem před chvilku přijel toho zemlina, tak já mám prostě od smoly, sorry. Snad vám to nebude vadit. Dobře. Jo, 8 studentů lezlo nahoru. Dobře. A spadla na ně lavina. A byli tam uvězněni na týden. A když je zachránili nějaká, bylo jich tam 7. Takže asi si máme pamatovat, kdo zmizel. Jo, že je ta 8. osoba lezla na týden. Potom teďka reklama. Takže 7. osoba je ztracena v hoře. Jo. To je vyšší výsledek. 8. 24. Plus jasné. Nevím. Asi nevím, nikdo to nechápu. Asi ta prostřední. Nevím. Tady to nechápu.
Jensen. Aha, je vlastně, no, ej. Nechci mě tady asi. Jo, a pak už jich bylo 8, dobře. Anna and Alex byli sestra a bratr. Žili spolu. Šťastný. A pak je někdo z jiné země navštívil. Nějaká holka. A on se zamiloval do té identity, co přijal. A takhle byl zamilovaný na dlouhý čas. A on zakopal svůj ženu. A druhý den se ukázala svou spolici, ne? A jo, že já se zabil. Was that possible? Asi ten obličej? No, nevím. Takže počkej. Mějte byly dvě sestry. Max and Alex jsou bratři. A když jejich táta umřel, zmizely všechny peníze, dali všechny peníze asi Maxovi. A nic nedal Alexovi. Takže on asi byl nějak k tomu nebo prostě to. Bratři žili ve tátovo domě. A když vařil Alex, tak mu tam měl nějaký potion do toho jídla. Potion Max. A dal mu ten koktejl vypít. Když policie přijela, tak Alex byl mrtev tím. Teďka tam bude reklam. Takže to se mu stalo. Hele, on asi vypil ten drink, co mu namíchal, nebo on si to asi namíchal taky a to
Hele, on to mohl namíchat sobě taky, ale mohl se splést a mohl to hodit sobě místo Alexovi. Maxim Alex dělal potion max. A přelíkl se. Tudíž dokument, vzal dokumenty. A řekl, jak Alex umřel. A to je konec. No dávaj. Nicméně vidíte všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like a já se budu těšit do dalšího videa. A zatím ahoj!